Tak dobrý den, já bych vás ráda sestámila s naším výzkumem týkajícím se degradace vybraných endokrinních disruptorů během kompostování čistírenských kalů. Jak tady již zaznělo v předchozí přednášce, čistírenské kaly jsou bohaté na organický uhlík a další živiny, takže se používají jako organické hnojivo v zemědělství. Ale na druhou stranu, jak tady již také zaznělo, mohou obsahovat různé reziduální koncentrace mikropolutantů a polutantů a tak představují potenciální zdroj kontaminace životního prostředí, protože když se aplikují na půdu, ty kontaminanty se samozřejmě mohou, mohou dále šířit do prostředí. Jak už říkal pan profesor Cejdhaml, než se ten kalmo může použít jako hnojivo na pole, je nutné, aby prošel hygienizací a stabilizací, na což se využívá různé technologie a mezi nimi je i kompostování. Jednou ze skupin látek, které se, ze skupin mikropolutantů, které se v čistírenských kalech nacházejí, jsou endokrinní disruptory nebo endokrinně disruptivní látky což z definice jsou exogenní látky nebo směsi, které narušují funkci endokrinního systému a tím pádem mají nepříznivé účinky na zdraví organismů, jejich potomků nebo na celé populace. Jejich nebezpečí tkví hlavně v tom, že vzhledem k mechanismu účinku mohou být nebezpečné už v nízkých koncentracích, ve kterých se v některých případech v tom životním prostředí mohou vyskytovat, právě třeba v čistírenských kalech. Je to podobné jako přirozené hormony, také účinkují ve velice nízkých koncentracích. Tak, teď bych se ráda přesunula tedy k cílům našeho výzkumu. Cílem bylo sledovat vybrané endokrinní disruptory, především estrogeně aktivní látky během termofilního kompostování čistírenského kalu. A protože, jak jsem říkala, vybrali jsme především estrogeně aktivní látky, tak takhle sledovat estrogenní aktivitu. Naše experimenty probíhaly v laboratorním měřítku, ve skleněných reaktorech umístěných do upraveného biologického termostatu, tak aby bylo možné kontrolovat teplotu, aby, abychom správně napodobili ten typický profil termofilního kompostování. A také byly reaktory připojené k externímu vzduchování, aby byl zajištěný tedy dostatečný přísun kyslíku, protože kompostování je aerobní proces. Nejprve uh, jsme při, tady připravili uh, kosubstrát a čistírenský kal, jejichž vlhkost byla upravena na 60% a uh, z nich byla připravena kompostovací zakládka, která obsahovala uh, 40% kalů, což je v souladu s uh, v současné době platnou vyhláškou. A také jsme měli takzvaně inkubační kontrolu, která byla také uložena v tom již zmiňovaném termostatu, a potom druhou kalovou kontrolu, která byla ponechána bez toho externího vzduchování při laboratorní teplotě, ale také s tou 60% vlhkostí, samozřejmě. Tak. Z reaktorů jsme odebírali pravidelně vzorky, tak abychom. Zajistili, že budou vzorky ze všech těch typických fází termofilního kompostování a tyto vzorky jsme dále zpracovávali, samozřejmě se usušili, homogenizovali, a dále následovala extrakce do metanolu, a s těmito extrakty jsme dále pracovali, jak jsem říkala, Stanovovali jsme v nich koncentraci těch vybraných endokrinních disruptorů a také jsme v nich měřili tu estrogenní aktivitu na kvasinkovém, kvasinkovým ekotoxikologickým testem na geneticky modifikovaných kvasinkách. Tak Vybrali jsme 17 endokrinních disruptorů až na dvě výjimky, což je testosteron a antimikrobiální činidlo triklosance, tedy jednalo o estrogeně aktivní látky. Vybírali jsme na základě předchozích výsledků v literatuře, protože jsou to látky, které se v čistírenských kalech vyskytují poměrně často a také jsou mezi nimi zástupci těch silně estrogenních látek, což je samozřejmě především přirozený hormon estradiol který ale také považován za endokrinní disruptor. Z těchto 17 vybraných látek jsme v kalu nebo v kompostu detekovali pouze některé, které jsou tady uvedené tučně a já si jim budu dále věnovat. Ale nejprve bych vám ráda ukázala výsledky stanovení estrogenní aktivity, kde je vidět, že nejrychlejší pokles estrogenní aktivity probíhal v kompostu, což je to světle modré. A Naopak nejhůře dopadla ta inkubační kontrola, to znamená kal inkubovaný v tom našem kompostéru, v tom biologickém termostatu, protože tam i na konci byla docela výrazná reziduální aktivita, jako výrazně vyšší než v těch ostatních dvou typech vzorků. Tato estrogenní aktivita. Se ukázalo, že je vysvětlená přítomností estronu, což jsou ty fialové sloupce, což byl také v nejvyšší míře se vyskytující endokrinní disruptor přírodního původu. A samozřejmě tady v souladu s těmi výsledky ze stanovení estrogenní aktivity nejrychleji klesala jeho koncentrace tady v kompostu. A naopak tady tedy je vidět ta reziduální koncentrace v inkubační kontrole. Nejvyšší. Tak teď bychom se přesunuli k výsledkům stanovení těch syntetických endokrinních disruptorů, z níž nejvíce se vyskytoval v kalu, a tudíž i v tom kompostu samozřejmě triklosan, což je antimikrobiální činidlo. A bohužel nebyla zaznamenána žádná signifikantní degradace této látky. On relativně z podstaty té struktury uh, rezistentní vůči mikrobiální degradaci, a to se tady tedy potvrdilo, bohužel. Uh, ráda bych vás upozornila na některé změny v koncentracích uh, bisphenolů. Sledovali jsme bisfenol A, bisphenol F a bisphenol S co se týče bisfenolu F, který je červeně a možná ho tam ani nevidíte, protože ho se ho vyskytovalo nejmenší množství a navíc došlo k nějaké degradaci, takže to je dobrý výsledek. Nicméně v případě bisfenolu A došlo v kompostu na konci je zbytková koncentrace asi 17 v tom kalu ponechaném při laboratorní teplotě asi 70 A v, tom, v té inkubační kontrole, ale došlo v průběhu experimentu k nárůstu té koncentrace. A víceméně ta reziduální koncentrace je srovnatelná s tou počáteční, ale k tomu poklesu už tam nedošlo, nebo uvidíme později. Ještě zajímavější je bisphenol S, který v případě té inkubační kontroly, kterou jsem zmiňovala před chvílí, tak ta koncentrace na konci byla srovnatelná s počáteční koncentrací, ale v průběhu se vlastně nic moc, žádné výrazné změny nebyly zaznamenány. Kdežto v kompostu došlo k dočasnému nárůstu koncentrace. Tady mezi tím 15. a 32. nebyla ta koncentrace nejvyšší, ale zase na konci klesla zhruba tedy na tu počáteční. Kdežto v tom kalu, který byl ponechaný při laboratorní teplotě, došlo opravdu k výraznému nárůstu té koncentrace bisfenolu S. Ta koncentrace je asi stokrát vyšší než na počátku. A zase uvidíme, jestli bude nakonec klesat, ale jak říkám, ta e, koncentrace začala vlastně, pardon, narůstat až e, v pozdějších fázích vlastně a narostla opravdu výrazně. Pravděpodobně za tyto změny v koncentracích bisfenolů, ale mohlo by se to dít i u ostatních látek, je zodpovědná přítomnost konjugovaných forem těchto látek, protože pokud látka projde e, organismem, i námi samozřejmě, tak ji organismus dost často nějakým způsobem metabolicky upravuje a vyloučí ve formě konjugátů e, typicky glukuronidů nebo sulfátů. A tyto konugáty se během čistícího procesu mohou rozpadat a nebo se mohou dostat do kalu a rozpadat se až v tom kalu. A jak jsme viděli, nemusí se to dít jako rovnou. A navíc tím, že docházelo k nárůstu různých těch bisfenolů, je pravděpodobné, že za rozklad těch konugátů jsou zodpovědné, zodpovědné různé mikroorganismy, protože je pravděpodobné, že při té inkubaci za laboratorní teploty, tam samozřejmě se vyskytují na mikrobiální konzorcia, než v tom kompostu nebo v tom kalu inkubovaném s tím stejným teplotním profilem. Takže my bychom se rádi v budoucnu zaměřili na analýzu těch konjugátů a toho, jak se rozkládají, rozpadají. Přichází v úvahu přímá analýza těch konjugátů, ale ta je v případě látek, jako jsou bisfenoly, poměrně nesnadná, protože nemusí být dostupný standard té látky a bude obtížné zjistit, jaké vůbec konjugáty se tam budou vyskytovat, protože samozřejmě neexistuje jenom jeden, ale pokud má látka například více OH skupin, je potom více možných konjugátů, protože se. Mohou modifikovat různé hydroxilové skupiny, jak se to děje i u přirozených hormonů, ale tam je to samozřejmě více proskoumané. No a nebo je možnost sledovat tedy tu původní látku, ten třeba původní bisfenol, a pracovat dále s tím extraktem a podrobit ho hydrolytickému nebo solvolytickému procesu, kdyby mělo dojít k rozpadu těch konjugátů, a pak srovnat ten původní extrakt s tím upraveným a podle toho bychom měli zjistit celkové množství té látky přítomné v konjugátech. Tak to je do mě vše. Děkuji vám za pozornost a děkuji svým kolegům, které se na výzkumu podílali. Tak děkuji za zajímavou přednášku. Máme tady otázku, jak moc jsou problematické metabolity těchto látek a sledovali jste je? Uh, tak tady to je docela složité téma. Uh, jednak je třeba si říct, co jsou to metabolity. Uh, musím upřímně říct, že jsme je nesledovali, protože by to byla obrovská skupina látek zejména u těch endokrinních disruptorů antropogenního původu pravděpodobně nebudou všechny ty metabolity známé nebo nebudou jednoduše dostupné jejich standardy, takže se obtížně stanovují. My jsme to trochu podchytili právě tou, tím měřením estrogenní aktivity, protože pokud se nějaký endokrinní disruptor, u kterého nám samozřejmě vadí to, že je biologicky aktivní, rozkládá na nějaké další metabolity, které jsou které, i když my je nesledujeme, tak jsou stále estrogeně aktivní, tak bychom je tím ekotoxikologickým testem pravděpodobně zachytili. A pokud se rozkládají na nějaké další metabolity, jakože se to samozřejmě děje, které už estrogeně aktivní nejsou, tak uh, z hlediska té biologické aktivity uh, nemá zase až takový smysl je sledovat. Tak děkuji za odpověď. A máte tady ještě jednu otázku. Jaké jsou přírodní zdroje endokrinních disruptorů? Uh, no, tak pokud uh, se budeme mluvit o těch hormonech, tak jsou to samozřejmě jednak člověk, že jo? My také vylučujeme různé hormony. Uh, navíc některé uh, hormony, které jsou jako přirozené, s přirozenou strukturou, se používají v hormonální antikoncepci například. A kromě toho také třeba živočišná výroba je velkým zdrojem právě třeba toho estronu nebo uh, i dalších hormonů.